Milí posluchači, já vás vítám u snad posledního videa, které natáčíme. Poslední kázání, protože od příště už bychom se mohli vidět fyzicky, tak se na to budu moc těšit. A veškeré informace najdete na našem zborovém webu, to znamená www.cb.cz/písek. Takže poslední kázání bude o tom dneska, jak bojovat s nepřítelem. Já se na začátek pomodlím. Nebeský Otče, prosíme tě, abychom dnes večer mohli slyšet tvé slovo. A když to budou posluchači poslouchat ráno, tak aby si jim požehnal, posiloval, drželi ve své náruči. Děkujem ti za to, že jsi s námi a že i můžeme tyhle videa natáčet a že si to můžeme prostě užít. Tvé slovo, aby bylo živé a mocné v našich životech, tak tě prosíme, buď s námi. Amen. Tak každý z nás máme nějaké své nepřátele, se kterými musíme svádět boj a musíme ho porazit. Určitým vzorem v Bibli nám může být král David, který porazil Goliáše. Náš nepřítel je každopádně vždycky duchovní povahy. A i může působit skrze nás nebo skrze jiného člověka. V našem boji si vždycky musíme zachovat to správné zaměření. Nikdy nám nemá jít o to, abychom si to vyřídili s nějakým člověkem, aby prostě dostal. Ale musíme chápat, že za každou osobou, která proti nám nějakým způsobem bojuje, se skrývá duchovní nepřítel. My jsme jen boží vyslanci na této zemi a bojujeme proti božím nepřátelům. Což nejsou lidé, které Bůh přece miluje, ale jsou to duchovní bytosti, které se proti Bohu postavily a které mohou prostě působit skrze určité lidi na tomto světě. Někdy je to ovšem složité, protože ten duchovní nepřítel toho člověka může natolik ovládnout, že se tak člověk zdá být ztracen. Naším cílem ale vždycky má být toho člověka zachránit. Ne zničit, ale zachránit. Takže nás čeká neskutečné množství situací, ve kterých budeme muset bojovat za různé věci, které třeba ochránit a proti různým podobám nepřítele. Někdy se ten duchovní boj bude podobat takovému vnitřnímu boji v nás, v našem srdci, a jindy to bude mít zase povahu takového vnějšího boje i s určitými prostě lidmi okolo nás. Jisté je, že ďábel tu prostě je, že obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. Jeho práci, když se podíváte, tak můžete vidět ve svém vlastním životě, můžete to vidět v životě druhých lidí a i prostě na celém světě, ve kterém žijeme. Jisté je, že jako křesťané jsme povoláni, abychom bojovali proti ďáblu a proti všemu, co se vpíše, pozvedá proti Bohu. Každý boží bojovník musí být dobře vyzbrojen a dobře vycvičen a dobře připraven, aby si ho ďábel nenamazal na chleba. Takže jaké techniky boje a jaké strategie máme používat a jaké zbraně si do tohoto boje máme vzít? My potřebujeme v první řadě dobře znát svého nepřítele, potřebujeme znát jeho strategii, jeho sílu a jeho plány. Je snadné nadhodnotit své vlastní schopnosti a myslet si, že si to s nepřítelem nějak vyřídíme sami ve své vlastní síle a moudrosti. Ale ujišťuji vás, milí přátelé, že to je velmi rychlá a bezpečná cesta do skázy. První věc, kterou chci říci, je, že ďábel je prostě skutečný. Bible o ďáblu hovoří od začátku až do konce. Poprvé se o něm zmiňuje v Genesis 3. kapitole a naposledy ve Zjevení 20. kapitole. Je to bytost, která se nazývá Satan, ďábel, had, podvodník, ten zlý nebo žalobce. Každý pisatel Nového zákona ho zmiňuje. Ježíš Kristus se s ním setkal na začátku své služby i na konci své služby a velmi často o něm mluvil. Je samozřejmě spousta věcí, které o něm nevíme, ale jedno je jisté. Ďábel je skutečná bytost. Víme, že zpočátku to byl boží anděl, který se z takové píše proti Bohu pozdvihl a pokoušel se samotného Boha svrhnout. A s ním asi 1/3 andělů, kteří byli vyhnáni z nebe, aby ho následovali. Tyhle padlé anděly potom nazýváme démony. Kde je dneska ďábelská říše? My víme, že to není peklo. V
Protože oni ještě nejsou v pekle. Oni tam jednou budou, ale zatím tam nejsou. První Petrova 5.8 říká, váš protivník ďábel obchází jako žvoucí lev a hledá, koho by pohltil. Takže ďábel je tu prostě s námi, je na zemi, je na tom místě, kde žijeme. A Efeským 2. kapitola 2. verš ho nazývá duchem, který mocně ovládá ovzduší. Nemylte se, ďábel není v pekle, ale on je tady prostě na zemi, je tady s námi, je to duch, který tady působí. Můžeme ho nazvat takovým velitelem sil neviditelného světa. A my žijeme na planetě, která je prostě plná rebelů, které nějakým způsobem ovládá ďábel. Jako následovníci Kristovi jsme se stali součástí duchovního konfliktu, který zuří všude okolo nás. V tomto konfliktu stojí každý křesťan v přední linii. Všichni jsme povoláni takové aktivní službě bojovníků, kteří mají bojovat proti těm temným mocnostem zla a všeho špatného. Další věc, kterou potřebujeme vidět, je, že Satan prostě nebojuje spravedlivě. Za prvé, cílem Satana je odradit vás, klíčit vás, abyste to vzdali, abyste rezignovali. A za druhé, Satan nebojuje spravedlivě. Satan nedodržuje žádná pravidla boje. Použije si všechno pro to, aby si vás podmanil. A to je to, co myslí Pavel, když hovoří o ďáblových úkladech v Efeským 6.11. To slovo úklady jsou překladem z toho řeckého slova metodeia a může to být použito také jako pasti a triky. Prostě ďábel na nás zkouší všelijaké možné triky, pasti, aby nás dostal do své moci. Pro ďábla nejsou žádná pravidla. Nebojuje spravedlivě a nedá nám ani chvilku odpočinku. Je to lhář, je to podvodník, je to žalobce, převléká se za anděla světla, přichází k nám v tisíci podobách a bude nás pokoušet proti Bohu. Je mnohem chytřejší než my, zná dobře naše slabé stránky a kdykoliv na nás může zaútočit, když to budeme nejméně čekat. Jaké jsou jeho metody a strategie? Je jich spousta. Zastrašování, žalování, znejišťování, vyčítání, lhaní, pokoušení ke hříchu, útoky na naši víru a morálku, stavy sklíčenosti. Budou přicházet obavy, které nás budou úplně stravovat. Budeme prožívat možná zahořklost vůči jiným lidem. Nebo neschopnost odpustit těm, kteří nám nějak ublížili. Nebo prostě vůbec vzdát se Krista, vzdát se křesťanského života. Nebo taková přehnaná kritičnost vůči jiným lidem. Nebo skrývání svého chování před jinými lidmi. Nějak se chováme před lidmi, nějak se jinak se chováme doma, když nás nikdo neví. Když čelíme těmto věcem, tak si můžeme být jistí, že zatím stojí ten zlý. A to je přesně ten okamžik, kdy my musíme stát jako bojovníci a podstoupit tento boj se Satanem. A o tom celém je Efeským 6. kapitola 14. až 17. verš. Tyto verše nám říkají, jak bychom měli my jako křesťané s ďáblem bojovat. Tak já to přečtu. Píše se tam, stůjte přepásáni na bedrech pravdou, oblečení pancířem spravedlnosti, obuti připraveností kázat evangelium pokoje. Na to vždycky třímejte štít víry, jimž budete moci uhasit všechny ohnivé šípy toho zlého. Vezměte si také přilbu spasení a meč ducha, jimž je Boží slovo. Takže jakou výbavu má mít člověk, který je připraven bojovat s ďáblem? Jeho výbava musí obsahovat 6 součástí. Tak znovu, opasek, pancíř, obuv, štít, přilba a meč. Když budete mít tyto věci, tak v tom boji s ďáblem ho porazíte. A myslím, že Pavel je popisuje v určitém pořadí, v jakém by si je ten bojovník obléknul. Na prvním místě je opasek, protože opasek překrývá ty naše takové nejměkčí, nejzranitelnější orgány. Pak je tu pancíř, který nám chrání hrudník. Pak jsou tu boty, které v té době byly takové sandály na podrážkách, které měly takové hroty, aby
ten bojovník měl dobrý základ a neuklouzl v tom boji. Pak je tam štít, který dává, který vlastně chrání většinu těla toho vojáka, toho bojovníka. Když pak ty bojovníci byli pohromadě a měli bok po boku ty zvednuté štíty, tak vytvořili takovou pevnou zeď proti zápalným šípům toho nepřítele. Nakonec měl přilbu, která chránila hlavu a obličej. Meč je jeho vlastně takovou jedinou útočnou zbraní. Byl to krátký meč, krátká zbraň s dvojitým ostřím, jako dýka, která se používala v těsném boji proti nepříteli. Byla to smrtící zbraň. A tyhle všechny zbraně jsou obrazem, protože ty zbraně našeho duchovního boje nejsou tělesné, nejsou fyzické, ale jsou duchovní. Tak pojďme se na to teď společně podívat. Tak zaprvé si musíte obléct si opasek pravdy. Opasek byla věc, která tu uniformu vojáka držela na jednom místě. Bez opasku se nemohl rychle pohybovat a bez toho prostě nemohl pořádně bojovat. A pravda je to, co je napsáno v Bibli. Když jsme sklíčeni pod útokem, musíme se vrátit k věcem, o kterých víme, že jsou pravda. Co je to pravda? Ježíš říká na prvním místě, já jsem ta cesta, já jsem pravda a já jsem život. Když přijde boj, tak je snadné nějakým způsobem podlehnout satanovým lžím. V těch okamžicích si musíme znovu uvědomit a připomenout. Dokonce nahlas vyslovit ty věci, o kterých víme, že jsou pravda, že je Bůh píše ve své Bibli. A to je přesně to, co znamená být přepásán pravdu. Bůh nám říká pravdu. Přepásat se znamená, že si připomenu to, co vím, že je pravda. Že opasek pravdy. Druhá věc, pancíř spravedlnosti. Pancíř je něco, co měl voják na hrudi a chrání to takové ty vitální orgány hrudníku, zejména srdce. Je to něco jako taková stará neprůstřelná vesta. Ta spravedlnost, ten pancíř spravedlnosti, to, co má Pavel na mysli, k nám vlastně přichází na základě našeho vztahu s Ježíšem Kristem. Když věříme v Krista, tak od té chvíle jsme v božích očích spravedliví. A zároveň ve svém životě toužíme po spravedlnosti, usilujeme o to žít spravedlivý život. A to nám dodává takovou velkou odvahu v našem boji s nepřítelem. Když začneme jednat špatně, tak ta vina z nás začne dělat zbabilce, začneme se schovávat, začneme utíkat. Ale spravedlivý člověk může nepřátelům čelit beze strachu. Mně se moc líbí verš přísloví 28, první verš, kde se říká, darebáci prchají, i když je nikdo nehoní. Ale spravedliví jsou smělí jako lvi. Když děláme morální nebo duchovní kompromisy, je to jako bojovník, který stojí před nepřítelem odkrytý a je snadno kořistí. Ale když se naučíme žít ve spravedlnosti, tak tento pancíř nám bude schránit proti satanovi. Záleží na tom, jak žijeme. Třetí věc, kterou chci říci, je boty. Obutí evangelia pokoje. Každý voják musí mít dobré boty, aby mohl bojovat bez uklouznutí. Boty vám dají dobrý základ. Když Pavel mluví o evangeliu pokoje, tak říká, že vlastně to evangelium je pro nás zdrojem pokoje. V Ježíši Kristu máme pokoj s Bohem. A mezi sebou, mezi věřícími lidmi máme pokoj. Máme pokoj s bratry a sestrami v Kristu. A proto Pavel mluví o zachování jednoty ducha ve svazku pokoje. Každý, kdo patří k Ježíši, patří i ke mně, ke každému, kdo věří v Krista. V Kristově těle panuje skutečná hluboká jednota, kterou můžeme společně prožívat a to je opravdová radost. My všichni se přirozeně vyhledáváme lidi, kteří jsou nám podobní. To je přirozené, pochopitelné a nemusí to být samo o sobě špatné. Ale pokud ty jsi křesťan, pokud já jsem křesťan, pak mezi námi je nějaké vyšší pouto. My jsme bratři v Kristu a proto bychom spolu neměli bojovat. Neměl by mezi námi být boj. Žijeme ve světě, kde se lidské vztahy běžně rozpadají. I manželství se rozpadají. A to je naše velká deviza, když je mezi námi pokoj.
A když je mezi námi jednota. Před 2000 lety o Ježíšových učednících tvrdili, hle, jak oni se milují, jak se mají rádi, jak to na nich vidět. A věřím, že to budou o nás říkat i dneska. Když si obujeme boty pokoje s Bohem i mezi námi. Satan pak od nás uteče. Čtvrtá věc, kterou potřebujeme jako bojovníci proti ďáblu, je štít víry. Protože Satan na nás střílí ohnivé šípy. Co to jsou ty ohnivé šípy? Je to určitý náhlý útok, který způsobí, že se nás zmocní silné emoce. Je to něco malého, co se pro nás stane jednou zdrcující. Tyto šípy mohou létat odkudkoliv ze všech směrů a v jakékoliv situaci. A proto je to velmi ošidné. A proto musíme před sebou jako dobří vojáci, bojovníci, třímat štít víry. Všichni jsme to mnohokrát zažili. Den začíná, cítíme se silní, sebevědomí a pak najednou z ničeho nic se něco stane. A najednou naše hlava, naše mysl začne sklouzávat dolů. Přichází pokušení, hněv nebo chtíč, hořkost, chamtivost, pochybnosti, zoufalství nebo nějaké různé negativní emoce. Něco se stane, někdo nám řekne nějaké špatné slovo nebo potkáme nějakého nepříjemného člověka. Přijdou nějaké svody nebo drsná poznámka. Manželé spolu mohou začít bojovat o nějakou hloupost. Rodiče začnou vybuchovat na své děti pro nějakou malou provokaci, nebo přijde nějaká silná touha po něčem špatném, nebo přijde závist, která z nás jako rakovina začne vysávat veškerou sílu. To jsou ty ďáblovy útoky, to jsou ten ďábel, který na nás střílí ty své ohnivé šípy. A co s tím dělat? Co s tím dělat? Musíte mít štít víry před sebou, musíte vykřiknout Bohu, Pane Ježíši, pomoz mi, Pane Bože, pomoz mi, zachraň mě předtím. Schovat se za štítem víry, skrýt se ve víře. Ten štít uhasí všechny ohnivé šípy toho zlého, až to zasyčí. Pátá věc, kterou potřebujeme, je přilba spasení. Každý voják musí mít přilbu. I dneska, když se podíváte na nějaké filmy o vojácích, tak mají přilbu v boji. I tenkrát ti římští vojáci měli takové přilby s takovými chocholy. Prostě každý voják v každé době musí mít na hlavě nějakou přilbu. Špatně to dopadne s vojákem, který bojuje bez přilby. Přilba spasení hovoří o jistotě spasení. Nic v celém stvoření nás nemůže oddělit od Boží lásky v Kristu Ježíši našem Pánu. To je naše přilba, to je to, co si přikryje, čím si přikrýváme naši mysl, naši hlavu. Aby tam byla ta jistota. Jistota, že patříme Bohu, že jsme zachráněni. Každý voják ví, že nad ním bdí původce jeho záchrany. Pak se nemusí bát vstoupit do té nejdivočejší bitvy. Ďábel nás může napadnout z jakékoliv strany. Můžeme přežít, jen pokud víme, že skutečně jsme Boží děti, že náš Bůh v nebi je náš otec a že po smrti jistě půjdeme k otci do nebe. My potřebujeme tuto jistotu, tuto přilbu spasení. Apoštol Pavel říká v epištole Římanům, ale v tom všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Takže pátá věc, přilba spasení. Šestá věc, poslední věc, kterou potřebujeme pro boj s ďáblem, je meč ducha. Je to Boží slovo. Je to vlastně jediná zbraň, kterou Boží bojovník nese. Všechny ostatní zbraně ho mají chránit, nebo ty části výstroje ho mají chránit, ale Boží slovo, jak se říká v epištole Židům 4. kapitole, Boží slovo je živé, je mocné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Proniká až k rozhraní duše, ducha a těla, až do morku a kloubu a do srdce, kde zkoumá jeho myšlenky a úmysly. A proto Ježíš, když byl na poušti, a když tam byl pokoušen, tak reagoval na ďábla tím, že tam citoval písmo v Lukáši 4. kapitole. Nic neničí ďábla tak jako Boží slovo. Boží slovo
ďábla vyhání. Před Božím slovem se ďábel třese. A před Božím slovem musí ďábel utéct. Věřící, který se nespoléhá na sebe, ale spoléhá se na Boha, na jeho slovo, bude mít velmi účinnou, dobrou zbraň, před kterou ďábel nemá žádnou šanci. Ďábel se bojí Božího slova. Takže to je všechno, co člověk potřebuje pro boj s nepřítelem. Potřebuje pravdu, spravedlnost, pokoj, víru, jistotu spasení a Boží slovo. Pavel ve 13. verši říká, vezměte si celou Boží zbroj, abyste ve zlý den mohli odolat, všechno splnit a zůstat stát. To je Boží záměr pro každého věřícího na této zemi. Je to záměr pro mě i pro vás. Když budeme toto všechno mít, ten štít, přilbu, opasek, boty, meč, tak v boji s nepřítelem nemůžeme prohrát. Žádný člověk ten boj nezvládne, pokud bude bojovat sám ve své vlastní síle. Ale každý to může zvládnout, když půjde do té bitvy s Bohem a bude mít sebou celou Boží zbroj, jako měl David, když šel bojovat proti Goliášu. A nakonec vyhrál. Porazil ten obrovský profesionální pelištejský zápasník Goliáš ho nemohl porazit, protože David šel s Bohem. Proti Bohu nemůžete bojovat a vyhrát. Ten boj je předem prohraný. Musíme bojovat, ale nebojovat sami. Nebojovat ve své vlastní síle ani moudrosti, ale bojovat ve jménu Ježíše Krista. A ve jménu Ježíše Krista také zvítězíme. Pokud budeme bojovat s Ježíšem, není žádná jiná možnost, protože on bojuje za nás. A on každou bitvu na této zemi nakonec vyhraje. Tak na závěr bych se rád pomodlil. Drahý nebeský Otče, děkujeme za to, že i když nás posíláš bojovat různé boje, tak na to nikdy nejsme sami. Ale dáváš nám svého Ducha Svatého, aby nás posiloval. Dáváš nám Ježíše Krista, který jde před námi a který to všechno probojoval za nás. Abychom nyní šli a viděli ta tvá velká vítězství v našich životech i v našich zborech, v našich církvích, v naší práci, ve škole, všude, kam nás posíláš. Tak pane, varuj nás o to, abychom nikdy nebojovali ve své vlastní síle a svými vlastními lidskými prostředky, ale abychom se naučili být těmi božími duchovními bojovníky, který používají boží zbraně a bojují boží strategii a božími prostředky, abychom na konci svého života mohli vidět tvé velké vítězství ke tvé slávě. Amen. Tak milí posluchači, přeju vám krásnou požehnanou neděli, loučím se s vámi a příští neděli už doufám se uvidíme naživo, fyzicky. Mějte se dobře, nashledanou.